Čusteli, to jsem já Dosky, vítám vás u našeho prvního videa, kámo. Hej, já jsem to real nečekal, počkejte, já si trošku upravím mikrák. Yes. Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje, počkejte, kámo, jak se píše guess? Kámo, guess the number. Dneska si zahrajeme guess the number. Aha, to je jedno. Guess the number. A uvidíme, jestli to bude dobrý, jo. Takže já určitě doufám, že to bude fakt dobrý. A já si to s někým zahrát. Tady Borka si chce... OK, nevadí. Doufám, že tady moc nebude slyšet. Yes, kámo, Borka. Proč se mnou nikdo nechce hrát, hej kámo. Hej običko, takže hej kámo, chcete, aby jsem to skákal? OK, lehký običko. Co tam bude? Je tam nějaký kámo... Nevšimněte si toho. Top wins. Hej, musíme si už někým zahrát, kámo. Pojď, Polska. OK, hrajeme tady s nějakým borcem. A tady si my máme vybrat číslo, který budeme mít a on to nesmí uhádnout. Vybereme si 58. Hej, my tady můžeme používat tohle, tak jestli to bude strašně blízko, tak můžeme to říct. A já půjdu podle chytře a dám 50. Jestli to bude víc, OK, tak míň, tak teď dám prostě 25, jo. Aby se to jakoby rozpůlilo a teď jsem přišel o prostě toho, jo. Počkej. Teď dáme těch 25 a uvidíme, jestli to on bude mít. Tohle je třeba první video, kámo. OK, lower, kámo, teď tady dal lower, tak. Jdeme číslo 70, OK. Máme už tady jen 25 čísel a teď bych dal 13. OK. Lower, kámo. Hej, neříkej mi, že dal jedničku, kámo. Hej, neříkej mi, že dal jedničku. Kámo, tak to bylo smutné. On je mega blízko, close. Jsi říkal close? To bylo někde hodně blízko. Počkej, 12, kámo, tak dáme 6. Dáme 6 a uvidíme. Lower, kámo, on má jedničku. On je mega blízko, kámo, on je mega blízko. Ale je dobrý, protože máme jen 5 čísel, dáme 3. Hajde. OK, tak kámo, teď je to šance. To se spolu... Kámo, ne. Kámo, šance 50/50. Jestli vyberu 4, já nevím. On má 4, kámo. Ne, on to, ale kámo, ne, že dá 50, ne. Prosím, že dá 59, hej, kámo. On to strašně gesuje, musíš, kámo. Vyhrál jsme, kámo. Invite. What the fuck? Jak to? Nechápu, kámo. Jako, jo, takhle, jestli si sem chci přidat nějakého asi, jakoby někoho z vás, fanoušků. Asi někdy příště, kámo, někdy příště. S kým bychom si mohli zahrát, bro? Kámo. Kde tu volnej, kámo, tamhle, kámo, tamhle, jestli vidíte tam. Jdeme za tebou, kámo. GG, pojď. Nebo víte co, hej, kámo, já jsem, no ale kámo, já nejde se, kámo, dělat. Pojď. Jak se tam kam? Nejde si tam sednout, bro. Kamo?
tam světlo. Hej, sedneme si, uvidíme, kámo. Tam ta Sofia, kámo. Prosím. Kámo, já nechci, kámo. Dělej. Ok, bro si chce se mnou zahrát. 1000. Dáme do 1000, yes? Ok. Dáme... Hej, máme tady 1000 čísel, tak dáme 448. Myslím si, že by to určitě šlo. To je určitě úplně v pohodě. Jaký by měla mít ona? Samozřejmě rozpojíme celý tu 1000. Jasně, hej, kámo, Lover. Já ti říkám, u nás tak strašně nízký číslo, třeba 1, kámo. OK. Gesuje, ta strašně gesuje. No tak jako nedivím se, protože jakoby je to kámo, ona vybírala 603, ale jakoby OK, když chceš, kámo. A teď vybereme 250, OK. OK, 250. Ukaž se, kámo. Logo, já jsem si to myslel, kámo. Ona určitě 100% bude pod 100. Protože mě to je jasný, kámo. Teď dá, kámo, 300, nebo jako kdyby dala 300, tak je to reálně v pohodě, protože rozpůj. Vždycky v těch vyšších číslech je nejlepší, když to rozpůjíš. Kámo, ona vybírá random čísla, to není dobrý, kámo. Tak já můžu dát i random. Jasně nemůžu, kámo. What the fuck? 250, tak když to rozpůlem. Hej, tak kus nám Coca-Colu. Kámo, jsem tady poděkoval, kámo, mamince, že mi podala Coca-Colu. Díky, kámo. Dabuju do chatu, kámo. Ne do chatu, do komentářů. Borec si tady sám, kámo. Chceš si se mnou zahrát, bro? OK. Já se napiju, kámo, Coca-Colem. Ne, kámo, hej, budem si gesovat číslo a... počkejte, kámo, ASMR, budem ASMR, jo. OK, kámo, vybereme si nějaký číslo. 100, OK, tak dáme 75. Ne, já jsem vybral jsem špatný, myslím číslo. OK. Kámo, mega dobrý. Pajská, já to napiju ještě. Počkej. Jestli chceš, kámo, se na ní invite, nebo chápeš? Kámo, mega dobrá Coca-Cola. Já si myslím, že tohleto video bude tak rychlý, kámo. Já nechci ti stylnout cash. Kámo, já jsem vyhrál, kámo. Dělej, kámo. Já jsem tady omylem stál a moc si myslí, že nejsem u hry. Kámo, bro. Bro. Pojď. Chceš nebo? Ty bro skáče. Kámo, co to tady bro vaří? OK, tak jsem s tady tou borkou. Sorry. To jsem nechtěl, kámo. Sorry. 28, tak víte co, kámo. Máš Coca-Colu, tak. OK, teď mi budu chvilku moje PS napít, kámo. Mňam. Jo, kdyby něco, tak mám Coca-Colu 00, no. Mňam, kámo. Kámo, jestli máš něco dobrýho, nebo nemáš, kámo, okamžitě si něco dej, protože u tohohle videa potřebuješ si něco dát. 54. Lover. Nevadí. Kámo, ona 100% dala 100, kámo. Jestli ne, tak je divná, kámo. Divná.
No jasně, kámo. Nebo jakby já to nemyslím jakby zle. WTF, ta ruka. Ta ruka. Kámo, ta ruka. Kámo, tak odpoví, nebo 8, hej. Ona si myslí, že mám zase až moc nízký číslo. Jak tady ten bro stojí? Kámo, počkej, když máme jim 15, no co? Víš co, dáme 88. Teď jsem to zkusil na random. Hajde, kámo. Teď je skoro všude šance, kámo. Nevím, neumím vyčítat, ale jakože, kámo, ona něco, kámo, prostě určitě má, kámo. Určitě má nějak 100, kámo. Teď máme na výběr, kámo. 12 čísel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 95, kliknem. Hydra, kámo. Ty si dala... Ty si dala 100. Protože 100 je ta nejhorší, co můžeš v této hře dát. Ale já jsem aspoň chytrej a prostě to je jedno. Dáme 98. Je to jakoby půlka. OK, byla to 98. Yes, máme už 4 viny. WTF? Hodiny, kámo. No. OK. Hej, kámo, na koho? OK, s tím borcem budem hrát. A kámo, ok, tak nebudem. Hej, dělej, musím to stihnout ještě pod tím, no ale on se může líbnout, že? Když vyskočím, tak on se na 79, to je takový divný číslo, chápe? Dal 1, kámo. Nebudu. Sorry. OK, Hydra, tak ten dal buď 1 nebo 100. Nebo to, jak může dát 1. A tady si můžu, kámo, při té hře, kámo, tady můžu to swipeovat. OK, já vím. 75. To by šlo, bro, kámo, hej, tak. Bylo tady nejhorší jsem, co... No, už nemůžu. Hej, už můžu. Kámo, ten nejlepší, tady měl 4000, něco, kámo. Počkej, když teď máme tady 15, tak 15 nejde rozdělit, takže počkej, takže 1, 2, 3, počkej, to je 10, 11, 12, teď 63, tak 63. To je blízko takového čísla, co nesmíš slyšet, 6, ne, kámo, jsme v roce 2026, kámo, nebudem to říkat, kámo, close, OK. Hej, neříkám, že dal 6, no jasně, že se mě taky zeptal. Počkej, tak když se mě on zeptal, tak já budu furt chytrý, no, 1, 2, 3, 4, počkej to, 10, 2, 5, 9, kámo, 14, 15, 16, teraz půjdeme 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hej, víš co, já zkusím 6, 7. Kámo, už jsem se lekl, že dělal, kámo, to číslo to, kámo. Hej, teď je tam všude šance, kámo, Hydra. 65, kámo. OK, to teda je, myslím, v pohodě. My budeme hrát s tím samým týpkem. Víš co, OK. Dobře, jsem koukal na 59, kdyby něco, když jste to neviděli, tak tady to já ukazuju kurzorem, jo, to je to. Já se za tu dobu napít, kámo, a vy si taky napíte něčeho dobrýho. OK, jdeme na to. Já jsem omluvám koukal na random, ne. Sorry, já šíleně to posrát a nevadí, kámo.
OK, máme... To je celkem dost, kámo. Nechce se mi to počítat, takže kliknu na random, jo? Rover. Kámo, ne, musím to trefit, kámo. Já to musím trefit. Kdybyste chtěli si, no jasně 6-7, kámo, já jsem fakt nedal 6-7. A to si fakt nemyslím. 58, třeba, kámo, třeba to bude mít, no jasně, že to nemá, kámo. Kdybyste tohleto chtěli hru zahrát, tak je celkem zábavná, na pár minut vás to zabaví. Ale pak už ne, protože tam musíte čekat na ty lidi, než si vás vůbec vyberou. 64. OK. OK, 6. 51, sorry. To jsem si chtěl kouknout. To je vždycky nejhorší, kámo. Ty piješ třeba Coca-Cola, kámo, jakoby ve videu, nebo před videem, a kámo, ty tam, kámo, krkáš, kámo. Všechno možný. OK, tady máme 6, tak 1, 2, 3, 54, no. Prosím. Over. No jasně, kam. OK. Já jsem to už nemá chtěl natáčet jakoby na mobil, jo. Že by jsem vám natáčel tu obrazovku, ale to byl úplně špatný nápad. Kamo, 50%. Ty krásu. Hej, když dám 50... Hej, já nevím. Hej, 53, hej lidi, 53 nebo 52, kámo. Hej, já už to budu mít dávno dohraný, ale teď ne, povinně do komentářů, kámo, napište. Mě to samo vybralo číslo. Mě to normálně samo vybralo číslo. OK, tak teď rychle. Teď do komentářů napište Ačko, jestli si myslíte 52 a Bčko, nebo jestli si myslíte 53. Já mám 52. Ne, kámo, tak kámo, ty lidi, kteří napsali Bčko. Hej, ale... Ne, kámo, ne, tak jsme prohráli. Kdyby jsme, kámo, dali tamto, tak... Já nechci, kámo. Já nechci. Tak. OK. Nechcete se zahrát nic jiného? Nebo... Víte co, teď se budeme napojovat na fanoušky. Budeme se napojovat na fanoušky, jo. Dáme leave. Kdybyste chtěli, jakby to... Počkejte. Kdybyste chtěli můj nick, tak klidně, jo. Nebo jakoby tady takhle můj nick. Budeme si zahrát, kámo, s tímhletím týpkem. S tímhletím týpkem bychom si mohli zahrát. Já tuhletu hru fakt neznám. A on vidí, že jsem se na něj napojil a nepozná, jestli natáčím video. To fakt nepozná. Protože já nemám unlocknutý chat a nevím. A co mě někdo join? Já neumím anglicky. Takže jestli si někdo... Myslím si, že to je jedno, kámo. Co to je, kámo? Co to je sakra za hru? You're finally awake. Feel that chill in the air. Something is very wrong here. Já vám to nějak přeložím v editu. I see. The ancient, nevím, kam čte, Constituciones still holds its grip on you. Já nejsem, kámo, nejlepší angličař. Dangerous venom can appear in subspace. They are extremely aggressive. Nerozuměl jsem tomu skoro ani slovo, nebo jak by něco přijde, jo, ale nejokej editka. Jako hej, ten typek, který vytvářel tuhle hru, hej, kámo. Jak? Dobrá cutscéna. To nebudu už číst, jo. Kdyby něco přečeli, si to jestli tak, jo. Choose a partner. Takže jako jakýho budu mít, jakoby prostě vyber si svýho zvířete nebo partnera, jakby, ale to je spíš zvíře, chápeš? OK, tak tohohle borce. Takový rozplnulý, takový cute, takový. No a já teď co to je sakra za hru? No, ježiš.
kámo. Já nevím fakt, co to je za hru. Teď ten borec někde hraje, ale... Jdu kámo do toho, jdu do portálu. Ne, prš. OK. Nechci. Jedna level jede. Fighting, co to je, kámo? Fightit. OK, tak to je nějaký fightící hra. Kdyby něco, tak se mi nelíbí. Sorry, don't judge me, ale jo. A když to mi fanoušek, kámo, baví ho mnou. Hrajte. Mě to fakt nevadí, jo? Ok, tak vidím. Nechci fightit. Kam? Real, sorry. Jo, kámo. Promiň týpku. Protože ani nehraje. Bash Lucky Block. Kámo, on hraje tyhle ty brainroty. Ok. A tenhle ten týpek hraje úplně nejlepší, co? Aha, to je jedno, ok. Tak OK, tak třeba tohle typka bychom mohli vybrat, jo? Budeme hrát tu hru, kde ten týpek jakoby přeborou, kámo. Jestli tohleto video sleduješ, sus? Ježíš, kámo. Kámo, já jsem tak tenký. Paš. Ježiš, to jsou takový brainrotek. Je rok 2020. Hej, kámo. A Cappuccino Assassino, to je strašný. Jej. Hej, kámo, mně se to fakt ta hra, kámo, nelíbí. To je strašný. Na to budu dostat peníze. Super. To je strašný. Upgrade your brain. Boom. Boom. To kolikrát musím ještě udělat? A jakoby kámo. Na to nějak skočit, kámo, nebo... Ale tak on to furt ta šipka ukazuje. Hej, boom, kámo. Upgrade nus, ne. Nějak kliknout, nebo... Aha, ok. Aha, tak to jo. To už nevím. Ok, no to je jedno. Ježiš, co to je, kámo? To jsou sakra za brainoty. Hej, kámo. Mám jako cvičit, nebo jakoby... Jako jsem hodně tenký, tak asi potřebuji cvičit, ale jakoby... Nevím, nějak zrychlit třeba kliknutím, nebo... Ok, tak musím mít dát 100 těch kliknutí, aspoň že to je podbou. Prostě 50krát, to já se napiju, takže na zdraví si piješ. Nebo jíš. OK, už tam je 90, 96, 98, OK, 100. Jakoby já jsem skoro stejný, kámo. Něco, koukněte se, jo. Já jsem skoro stejný. OK. A teď jako do kolika. Já nechci, nevím, jestli to mám stopnout, ale tak nechci stopnout. Počkej, jsem si teď všiml, že si to lítají takový buily v podstatě a kdy mluví dvakrát, že ti to dvakrát zlítí. Je to k něčemu? Jo, kámo, koukám, že jo, reálně, 4 jsem teď tady někde viděl. Wow, že ale to mít rychlejší, ale pomalejší. Nebo nebudem to pomalejší, to bylo pomalejší, jo. Don't judge me, ale tahle hra se mi taky nelíbí. Hej, najdem toho typka.
nejde to, typka, jo, kámo. Já mám radost, že tady je oblíbený YouTube. Kde seš, kámo? Ty seš kdo, nebo jak se jmenuješ, kámo? Já nevím. Hej, kámo, ty seš tenhle ten, kámo. Jo, kámo, to seš určitě ty, nebo si to aspoň myslím, jo. Ale počkej, když to kliknu, tak, invite. Koho si tady invite na? OK, Roblox 1. No, OK, a takže to seš ty, kámo. Yes. To je ten Bros. Takže Roblox, kámo, něco. OK. Roblox 1, 105. Nejdem tě tady někde, typku. Jak tě už vidím, kámo. Kámo, ty jsem se na tebe portnul. Takže tak. No. Já už asi nechci. No to je strašně, hej, takhle. Kámo, bro. Kde je ten můj brainrot, kámo? Hej, kámo, kde je ten můj brainrot? Tady je. Ježiš. Nemáme, nevadí. Ale když si to vezmeme, 13 000, kámo. Tak kámo, POV, kámo, stej. Šíleně to posrat. Ok. Co si vybereme, kámo? Máme teď hodně peněz, ale tak tohle se třeba nemůžu. Tohle to fakt taky, ne? Jedině tohle, kámo, tak to je úplně, ok. Jdeme si dál otevřít toho brainrota, kámo. Kde se otevřeme tohle? Paš. Ještě jednou. Ok. Trippi troppi. Trippi troppi, wow. To je úplně brainrotový. Tak ok. Kámo. Nesnáším brainroty, že nesnáším tebe. $22. Trošičku tě to. Bože. Ok, tak kamo. Tak, ok, teď máte úplně skoro stejně. Stojíš 4K. Tak jestli to, kámo, bro. Tak já mačkám jedničku, já jsem chtěl zmačkat dvojku. Neřešte. Ok, tak teď máte úplně, kámo, stejně, hej. Comeback, zase mačkám jedničku, já jsem takovej noob, kámo. Kámo, to nevím, kámo. Nevím, jestli si všiml, že jsem to já, ale asi ne. Cash, někdo tady měl. Já ani to číslo nedokážu říct. Ty kokos, kámo. Jdem na to, jdem trošičku posilku, jo. Nebo jak by měl bych se cvičit, kdy to bude už, jo, kámo. Cože? OK, mě se to už třeba opět, jo, tak to je mega dobrý. Já se na to napiju, kámo. Tak víte co, já se napiju a budu na to i kolikat, OK? OK, teď. Jdem, kámo. Zavřu ještě pití. 7 počítači. Tak. Jo, jsme to jídali. Stihnem to? Stihli jsme to, cože, na poslední chvíli. Se líp tako 7, kámo. OK.
jakoby zatím, kámo, se mi skoro nic jakoby neděje, nebo jakoby děje, ale kámo, strašně málo. Musíš víc. Máme 19 000, nebo skoro 20, ok, jsem to ještě stihl. Yes. Teď natáčím 30 minut, kámo. To je v pohodě. Já jsem si, že se pomalu, ale jistě začínám zvětšovat. Což je fakt dobře. Nebo jakoby nebudu takový prcet, kámo. Co? Prcet? Prcek. Je mytik, kámo. No jasně, že to stojí, kámo, 600 robuxů. Jasně, kámo. Sorry. Sorry za krknutí, chápeš, kámo. Rebirth? Já nechci Rebirth. To se změčím. Co? Změčím? Zmenším. Nebo jakoby když dám na Rebirth, tak jakoby se mi to znovu jako udělá a jakoby budu mít jeden Rebirth, tak nevím, jestli chci nebo já nevím. Ne. Cože? No kámo, divím se. Zkusím co nejdřív vlastně najít. OK, budu dělat mega, kámo. Fokus 100%. To bylo mega rychle. Já tady nechci úplně ticho, kámo. Vy se pak tady kámo, usnete. Vypněte video. Nechci, já chci, ať si dál koukáte. Nebo jakoby možná, jako, jestli jsem dokoukal video, tak cením. Tak zmačk. Tak jestli si jsem video dokoukal, tak cením, děkuju. A měl by si, kámo, už, co? Come back to Měl by si, kámo, dát mi určitě, kámo, like, jestli se ti tohleto video tak líbí, že se dokoukal až sem. Co? Lehký bulka, kypu. To stojí equipet, nechápu. Bůjka, no. Nevím, jestli to tady koupit, nebo jakoby, nevím, jestli to chci, ale... OK. Je to uncommon, je to něco ještě dalšího, no jasně, jo, jasně. A to jsou Rebirthy, kámo. Rebirth nikdy nesnáším, no prostě, kámo. Mám si dát Rebirth, to si dám Rebirth. No, a vidíte, a teď jsem... Sorry. Kámo, jak se furt krkám. Je třeba, kámo, vidíte, jak jsem úplně zase prcek? Jo. To je strašný. Jo, a když jsem tohle, tak už jsem nezvětšuje Rebirth. Ne, musí se mi zvětšit. Nebo jakoby, kámo. Ready, už je to něco ready. Už chci něco dělat, ne to... Víte co? Jsem to mal nestihl, já nevím. Hej bro, nuda. To tady ani není ten týpek. Ne, kam, je to nuda, kámo, uznejte to, jo. Není to nejlepší hra, si myslím. Ten týpek to furt hraje, kámo, týpek hraje Rivals. Mám tam víc. Hej, jestli tam mám jít, tak kámo, napiš do komentáře join. A jestli tam nemám jít, tak nic napiš. Ne, kámo, ale mě to mega podpoří. Tak kámo, do komentáře napiš. Ne. Já nevím. Tohleto video, kámo, dopadne špatně. Nikdo na to video nebude koukat, kámo. Protože mám na novém kanálu, který má teď asi 15 odběratelů, si myslím. Jdu joinat. Já, hej, sorry, don't judge me, ale já fakt neumím hrát Roblox. Co? Umím hrát Roblox, ale kámo. Já nevím. Mám tady někoho invite, no, nějakého borce?
Restartneme toho a jdeme Roblox, kámo. Uvidíme, jestli se sem Leo připojí. Pojď sem, kámo, prosím, že se připojí, kámo. No to nemusí se připojit, že jo? To je jedno, kámo. Hej, dáme 5v5. Dáme. Zkusíme, nebo já to neumím hrát, ale... Uvidíme, jestli jsem borec, kámo. Stihne portnout? Kámo, já jsem tak unavený, hej, kámo. Já nejsem v této hře dobrý, takže... Jo, kámo. Prosím, žádný, hej. Mám to 8 sekund, kámo, co si mám vybrat? Big Arena. Prostě Big Arena, jo. Ty kokos, já prohraju hned. Já budu chtěl. OK. Bros. Já to neumím hrát, kámo. Tak mě úplně, kámo. No jasně, ale... Ty kokos. Kokos, ne nikdo. Rozumím. Tak... Já jsem asi prohrál. Jo, to nebylo jasný. On jen jeden týpek, kámo. A tam jsou dva. Pos, vyhraj. Ne, mám mega málo HPček. Ne, vyhraj, kámo. On je mega dobrý, protože já takhle dobrý fakt nejsem a to mi věřte. OK, tak tohoto kolo jsme prohráli. Já se nedivím. Teď jsme se prohrál. Kámo. Round 1. Když bychom Rio vyhráli. Kámo, tady tím třem nejde Wi-Fi a... Já nejsem dobrý hráč. Já nejsem dobrý hráč. Bojím se. Ne, to jsem neměl říct. To vypípuju. Ty jsem... OK, už to trošičku. Kámo, já jsem byl na mega dlouho ticho. Já jsem teď dal takovej fokus.
Já jsem byl tak dlouho ticho, hej. Jsme Real. Já jsem zapomněl, že natáčet. Hej, kámo, teď mě tady všichni zejtou, hej, a kámo, tak ty, kámo, neumíš natáčet videa, nebo... Hej, no já jsem to na chvilku zapomněl, bro, jaký týpek zapomene, že kámo, že hrám. Aura. Já jsem byl špatný. OK, tohoto video bychom asi mohli ukončit. Já si myslím, že tohoto video dopadlo celkem dobře. Kdyby se vám tohoto video líbilo, jo, hej, sdílejte ho, kámo. Všechno možný. Jo, kámo, sdílejte ho, kámo. Pro? Nebo víte co, já ještě si na chvilku týpkem, který se na mě joinul a teď tam asi někde mě hledá. Ale taky, kde je ten týpek? You've joined, no jasně, ale... Jsou tady dva, nebo kamo? Nebo... Tenhle ten týpek ho mám to, jakoby to... Jakoby... Kde jsi? Neko, interakt. Nahoru, jo, víte co, kámo? Asi jde stopit, kámo. Já mačkám kleč. No nevím. Asi konec, jo. Takže, jestli se vám fakt tohoto video líbilo, kámo, sdílejte ho a budu se na vás těšit příště, až natočím další video. Takže, tak čus.